V tomto videu se podíváme na tuhle zátěž a ukážeme si, jakými upgradey prošla oproti minulému videu, kde jsem postavil její první verzi. Toto je verze 2.1. V podstatě ve verzi 2 jsem úplně předělal celý vnitřek, celé zapojení. A ve verzi 2.1 jsem tady přidal ještě tuhle ledku, která přes nějaký systém bočníků indikuje procházející proud a tím pádem nějak mění jas na základě proudu, který prochází. Takže se teďka podíváme dovnitř a ukážeme si, co jsem tam změnil a jak to vypadá teďka a probereme si to na nějakém schématu. V té první verzi jste si mohli pamatovat, že ten potenciometr tam byl takový neergonomický, že v podstatě tady bylo to maximální napětí úplně vpravo, tak jak je teď. Ovšem pak, když jsem se dostal do půlky, už tam bylo třeba 8 V, a potom, když jsem se dostal do čtvrtky, už tam bylo snad jenom 4, a tím pádem ty nejnižší napětí, řekněme do 16 V, byly 3 čtvrtě potenciometru, a pak od těch 16 do 160 V už to byla jenom poslední čtvrtka potenciometru. Další jako nepříjemnou věcí byla extrémní teplotní závislost, takže jak se chladič začal zahřívat, tak to napětí začalo ujíždět a nedrželo to pevné napětí, jak by mělo. Mám tady nové schéma. Abychom tomu rozuměli, tak toto je část napájecí. Tady je pak ta samotná část té zátěže, té regulace. A tady tato část je pak ta malá destička, která řídí tu indikační ledku. A nějakým způsobem proporcionálně k tomu proudu, který prochází, nastavuje její jas. Takže jak jsem říkal, mám tady dvoupolový napájecí konektor, ten je tady v tom výku. Teďka mimo záběr kamery. Pak tady kolebkový podsvícený vypínač, pojistku, ta už je na desce. A pak varistor. Transformátor má jenom půl voltampéru, takže naprosto minimální výkon, ale stačí. A pak tady samozřejmě usměrňovač, kondenzátor a 15V stabilizátor. Potom ten potenciometr pro nastavení reference, ten je ve výku zátěže, ten je tady a ten jde do záporného vstupu zesilovače, respektive do invertujícího. A pak tady mám bočník z té výkonové strany, který měří napětí a na základě toho pak otevírá nebo zavírá operační zesilovač. Já jsem použil komparátor typu CMOS, abych měl co největší vstupní impedanci, abych tady mohl použít rezistory v velkých hodnotách a neprotápěl tady zbytečně výkon. Takže pak opravdu do tady toho neinvertujícího vstupu mě stačí naprosto minimální proud a na základě toho já to můžu porovnávat. Pak ještě tam byl jeden problém, a to, že když já jsem to původně připojil pouze jako komparátor, tak to začalo kmitat a tak já jsem to vyřešil tak, že jsem tady před gate dal odpor a pak jsem tady dal ještě kondenzátor, který to měl vyfiltrovat. Ovšem to úplně nepomohlo a pak mě na MakerFairu jeden návštěvník poradil, abych dal takto mezi výstup zesilovače a vstup pro potenciometr, takto kondenzátor. A toto kmitání odstranilo. Takže pak už jsem odstranil i tento elektrolyt, proto je tady šedě a funguje to líp. Tak to bychom měli probranou tu první destičku a potom jsme po používání zjistili, že když jsem připojí do série ampermetra ten zdroj nějak kolísa, tak potom to není na tom ampermetru vidět a pro rychlé kolísání je potřeba, aby tam byla nějaká ledka, která simuluje chování svítidla a která toto rychlé poblikávání zobrazí. Samozřejmě nejjednodušší řešení by bylo tady s tím výkonovým transistorem dát do série ledku a k ní třeba padal nějaký rezistor. A to by pak v závislosti na procházejícím proudu se rozsvěcovala a zasínala. To by vyžadovalo poměrně velký úbytek napětí, který by byl proudově hodně závislý a tím pádem by se zátěž nedala tak přesně nastavit. Já jsem to udělal tak, že jsem si tady dal dva velmi malé rezistory a ten úbytek napětí, který se na ní vytváří, tak já zesiluju operačním zesilovačem. To jeho zesílení je nastavené těmito dvěma odporama a je nastavený tak, aby maximální proud, který je okolo 3 nebo 5 A, teďka nevím, jakou jsem dal pojistku, byl ekvivalentem těch 15 V, to znamená, aby tady na výstupu bylo 15 V, pokud je tam plný proud. Pak protože v tom poustře jsou dva operáky, tak ten druhý jsem použil jen jako takový buffer, aby mě tam zvyšoval proud. To znamená, že on jako nijak nezesiluje napětí, ale umožňuje mi to víc proudově zatížit. A pak tady mám ledku série s nějakým rezistorem. A tím pádem, když se tady mění napětí, tak se mění i jas té ledky, protože se mění proud, který prochází rezistorem. Takže abych to úplně zjednodušil, tak já si tady ten proud převedu na napětí, to napětí zesílím a pak si ho převedu tímto odporem opět na proud, který prochází touto ledkou. Tím pádem já jsem schopný z velmi malého úbytku napětí rozsvítit ledku a ještě nějak regulovat v závislosti na proudu, který prochází. Pak samozřejmě ze strany testovaného zdroje tady zůstala pojistka, aby se přepálilo, kdybych to přetížil. Teď si ukážeme, jak se zátěž chová v praxi. Takže mám tady laboratorní zdroj v režimu zdroje proudu, to znamená, že napětí tady mám vytočené na maximum a proud tady můžu regulovat. Takže teďka mi tady svítí ochrana proudu, mám tady nějakých 400 mA a ledka mě svítí. Zátěž mám teďka na minimum, takže je tam úbytek 0,3 V a tady mám teďka 410 mA. V podstatě je to taková hodně výkonová nastavitelná zenerka. Já si tady ten úbytek můžu zvýšit, takže teďka tady dám třeba 16 V. Proud je pořád 410 mA. A teďka si můžeme zkusit s tím proudem nějak pohnout. Takže když snižuju proud, tak jasledky slábne. A když proud zvyšuju, tak jasledky sílí. Takže když to nějak kolísá, tak já to tady uvidím potom. Jak jsem říkal, teďka si tady můžu měnit úbytek napětí. Tak a teďka už jsem se dostal na pětivý maximum zdroje. A tím pádem už jsem přepnul do zdroje napětí a tady už to nezatěžuje. Teďka, když budu úbytek snižovat, tak se postupně dostane do režimu zdroje proudu. Vidíte, že stupnice je oproti předchozí zátěži téměř symetrická a tady mám takto různé napětí. Abych vysvětlil, jak jsem se dostal právě k těmto hodnotám napětí,
Tak to vzniklo tak, že já jsem si v AutoCADu nakreslil tento obrys potenciometru a tady jsem ho nějak rozdělil a dal jsem tady všude stejné úhly. No a pak jsem ten plánek, který byl ještě prázdný, nasadil na ten potenciometr a točil jsem s tím a měřil jsem napětí v jednotlivých těch úhlech. Takže pak jsem to doplnil, protože já jsem zjistil, že v téhle poloze je tam úbytek 16 V, v téhle poloze je tam úbytek 30 V, 43, 58. Takže jsou to takové hodnoty, které nejsou úplně standardní, jakože by to bylo třeba po 5 V, ale jsou poměrně přesné a bylo to na výrobu nejjednodušší. Takže toto bylo video o mé druhé zátěži, která už je výrazně dokonalejší než ta první a pracuje se mi s ní mnohem líp. Určitý potenciál pro zlepšení bych ještě viděl v tom, že by se tady do chladiče dala nějaká tepelná pojistka, která by to buď mechanicky nebo elektricky odpojila, v případě přehřátí a rozjela by nějaký alarm.